den, princezno. Odložte ten meč, prosím. Proč bych jako měla? Odložte ten meč. I hned. Tak, běžte. Já jsem hlavní služka, která vás tady bude hlídat. Jmenuji se Simona. Jo. Etiketa. I ty? Vanes. Ty se musíš jít taky učit etiketu, pojď. Co když mě to nezajímá? Promiň, ale je to královský rozkaz, takže musíš. Já nechci být nějaká blbá namyšlená princezna. Já si chci žít svůj život. To chápu, ale já za to nemůžu, na mě tady neřvi. Au! Pojď sem! Pojď sem! Jau! Au! Jak se to moje sestra sakra chová? Já nevím. Ach jo. Ale myslím si, že u Ary to není nic lepšího. To asi ano. Tak počkáme na učitelku. Jo. Počkej! Promiň, nemůžu tě pustit. No víš co, běž. Dělej, rychle. Běž! Díky. Tak jsem to zase nemyslel. Tak. Ráno. Kde je Vanes? Co se děje? Kde je Vanessa? Já nevím, od včera jsem ji neviděla. Nemůžu odejít. Co se děje? Kláro? Ano? Nemůžu z této místnosti odejít, ale ty ano. Slati, ztratila se Vanessa. Cože? Nevím, vůbec nevím, kde je. Spala jsem tady celou noc. Nejspíše utekla. Nemohla ale utéct. Ale kdy? Nemohla utéct, venku jsou stráže. Nevím, ale nejspíš utekla, protože v zámku asi nikde taky nebude. Co se tady děje? Vanes utekla. Co? Nejspíš. Ary, ty se s ní hodně bavíš, nevíš o tom něco? Ne, já jsem byla na etiketě a když jsem se vrátila, tak už tady nebyla. Přísahám. Dobře, ale jestli ležeš, tak to bude mít blbý následky. Já vím. Jdu to vyřešit s královnou. Dobrá. Vy se můžete oblíknout a jít na snídaně. Já už asi půjdu. Královno, potřebuji mu něco říct. Co se děje? Je to trochu vážnější a... Jo, chápu. No, asi jste si všimla, že u snídaně není princezna Vanessa. Ano, toho jsem si všimla. Nejspíše včera utekla. Cože? Jak mohla sakra utíct? Nevím. Vždyť všude jsou stráže, taky se divím. Nepomohla jí třeba Ary? Ne, ptala jsem se jí. A víš, že když bude lhát, tak to má blbé následky. Prý byla na etiketě. Takže nejspíš musela utéct o etiketě.
etiketě, i když tam byla Jenny. Musím. Tak se jí zeptáme na pár otázek. Koho? Jenny. Dobrá. Neřekla to, takže by bylo dobré se jí na to zeptat. Dobrá. Tak jí prosím zavolej. Jistě. Už je tady výsosti. Dobrá. Ano, královno? Můžeš mi prosím tě vysvětlit, kde je Vanessa? No, já popravdě nevím. Včera jsem učila holky etiketu, tedy princezny, a ona prostě utekla ze zhora a tady, co jsem jí hledala po zámku, už jsem jí nikde nenašla. A proč jsi nám to neřekla dřív? Já ani nevím. Slibuju, že jsem jí nepomáhala. Dobrá. Budu ti věřit, ale za to, že jsi to neřekla, tak uklidíš půlku zámku, ano? Dobrá. Tak běž. Teď musíme povolat všechny stráže, aby ji našli. Jistě. Nech mě být! Pojďte, princezno. Našel jsem princeznu Vanessu. Vážně? Za to budeš odměněný. A ty? S tebou se ještě promluvím. Teď se pojď najíst. Ach jo. Ty dostaneš odměnu, neboj se. Můžeš odejít. Ty jsi zpátky. Chci ti říct, nejspíš budeš mít velké problémy. Neměla se utíkat. Jen ti to tak oznamuji. Teď jsem dílehnout. Všichni stávat, radši to vypnu. Ahoj, princezno. Můžeš mi klidně tykat. Dobře. Jak se vlastně jmenuješ? Já jsem... Michael. To je hezké jméno. Děkuju. Ty jsi Vanessa, že? Ano. A kam pak jdeš? Jdu někde, kde mě všichni nebudou muset odsuzovat za to, že se snažím jenom dělat své koníčky. Aha. Co je vůbec tvůj koníček, jestli se můžu zeptat? Ráda bojuji s meči. Oh, to je na princeznu trochu zvláštní, ale obdivuju to.